Čau, vítám vás u druhé epizody, epizody na Spiritcraftu s Desredem. Čau. Opět na Techitu a my jsme měli takovou blbou událost na YouTubeku, že se nám první epizoda smazala, takže teda nedorendrovala, dá se říci, a tak teď budeme točit teda druhou, pokud se nezlobíte. Tak co budeme dneska dělat? No, takže asi si uděláme macerátor a ještě možná dneska uděláme solární panel. A budeme bydlet v té džuzně, nebo možná dneska uděláme barák. Ne, taky jo, já to tady upravím. Si mezi tím crafty a jdeme na to prostě už. Já bych se asi dneska věnoval spíš tomu upravování baráku. Jo, protože kopat budeme off-screen, že jo? Jako minule. Jo, to bylo taky off-screen. A bylo to hodně účinné. Takže, nebo když budete chtít, tak vám radši natočím timelapse, abyste si byli jistí, že se negibujeme. A jak bychom se mohli gibovat? Nevím, jak nejsem admin. Okay. A to je výhoda multiplayeru, že ne jako na singlu. Ale i když bych někdy bral, že bychom si mohli gibovat. Vlastně to i trošku jde, ale potřebuješ si vykraftit jednu věcičku a k tomu ještě tu jednu věcičku by si měl víckrát, musíš už jednou mít. Právě. A v tom vznikal ten problém vždycky. Ale já jsem našel, jak si gibovat přes Red Matter Pass. Stumka. Jo. Já jenom prsteny. Ring of Arcanu. Třeba. No ta se docela hodí. Slouží jako něco jakoby fly a zároveň, že tě to nemůže zabít. Určitě chvíli, já se nastavím. Já už jsem myslel, že tady teď máme ten štít. Proč? Ten ultimátní, já jsem se nastavoval a tam bylo, tam jakoby se mi trošku leskla obrazovka, no to vypadalo jako ten ultimátní štít. Děli, co se hnal v druhé epizodě. Jo, no to by ta první epizoda musela být tak 3 hodiny dlouhá. Dělej 10, máš 6 minut. No co? Na vykraftění macerátoru. Takže 6 minut, jo? Tomu bych potřeboval další lopatu. A taky si ji udělám. Tentokrát... No, na to bys potřeboval hlavně tu gumu, pro kterou jsem byl, viď? Tak já ti ji vypálím. A vypaloval jsem jídlo, no. Já si zatím dojdu prostě. Měli jsme tady prvního zloděje na tomhle serveru. Jo? Jo, který se mě snažil zabít, ale nepřežil ránu mojím emeraldovým mečíkem. A dostal jsem od něj rubínový meč. A asi 4 lovičky těch endermanů, ten malej mečík. Ano, já jdu do dolů a ty, než uděláš macerátor, tak já budu kopat. Hej, co to je za čus? To je slepá. Už jsem ti říkal minulé. To jsi říkal minule, jenže já jsem si tady udělal svoji chodbičku, víš? Já jsem krtla. Hej, zase džuzna! Hej, tak tohle jsi přehnal. Fuj. Tam byla džuzna jak kráva. No, asi v ní nic nemám, protože já společně, že já mám jenom jeden kabel. Hej, mám dia! Sotva kopnu 2 bloky a mám dia. Jo? Jo. Tak tento díl už má určitě název. Naše první diamanty. Dia pod blokem. Dia pomlčka macerátor.
IC Hej, tak ale to stroje. byl fail, já jsem kopnul jakože začnu kopat si cestičku. A tam 6 dia. Super. Počkej, a nemáš u sebe redstone? Promiň, nemám. Chceš nakopat? Potřebuju. Na ten obvod. No, tak tohle už si poštěstím, že si tady rozkopám. No, dobrý, to bylo půl hápečka, to už mi nevadí. Ale tady někde je ta džuzna velká, hnusná. Já do ní zase spadnu. Jo, půl hápečka, půl hápečka. Chceš jídlo? Já mám u sebe jídlo. Já jsem vypaloval. Půl hápka, to jsem měl. Jsi čarovný. A tady je šťastné místo, kde jsem našel diamantíky. Já se na to tvoje šťastné místečko. Nepodívej se. To je crafty macerátor, aby jsme to měli jak pojmenovat. No, nejdřív potřebuju ten redstone. A jo, vlastně. No tak se ten díl bude jmenovat Diamanty a kopání, no. A já na to mám 2 minuty, abych ti našel redstone. Uranium, iron. Já se jdu mrknout s tebou. Bacha, spadneš do džuzny, musíš mít full HPčka, abys přežil. Já už jsem tam dole a mám klápek? Že by? Jo, to jsi. A diamanty víš, kde jsem našel? No. Tady. Tady byly diamantíky. 4? 6. No to je dobře. I když já bych s tím asi šetřil. No jo. I když na kopírku už máme. Chtělo by to tady trošku rozsvítit. A já jako blbec mám uhlí doma. Jak se jmenuje vlastně ta kopírovat? Jo, tady. A já nejsem OP přece. Nesypeme. Aha. Tak to je Diamant. No nic, my za minutu musíme skončit, to nic nebylo. Redstone, jo. Něco? Jo, dělej, no bez vám, my už musíme končit. No tak to ještě já minutu zdalžíme, ne? No tak jo, ale musíš rychle home a dělej. Yes. Mám. No moc jsem to neskrášlil, ten barák. No tak zatím zkáš. Nusil. Tak co kraftíš? Já už kraftím. Dělej. Jo. Počkej, no mám nějaký ty svágy zrovna. Zase jako v minulý epizodě to zase nebudu stíhat. Na, tam máš kabely. Dělej. Jo, obvod. A my to už nestihli. Takže off-screen my si už vykraftíme macerátor, my už na to máme dost surovin a já se s vámi... Hotovo. Hej, počkej, to chci vidět. Už mám v ruce. Aha, tak my jsme už vykraftili macerátor, takže já se s váma loučím, že jo, Desrede? Mhm. A čau.